Velectění diváci, po roce nedobrovolné odmlky vás vítám na dalším ročníku této praštěné a ulítlé, místama nepochopitelně oblíbené přehlídky amatérských filmů Antioscar, kolikáté v pořadí už odmítám počítat. V tomto momentě většinou vidíte vymazlenou a světovou, občas směšnou, občas trapnou, každopádně vždy zcela originální znělku, která vás pohladí jak na oku, tak na duchu. Letos tomu bude jinak, čas jsou peníze a jelikož tady z té taškařice rozhodně žádný ani náznakem nekoukají, tak se na ní autor zcela vysral. Nicméně přeje příjemnou zábavu.